Armet Formation je hra z hracích automatů. Předpokládám, že je to letadlovka. A právě ji spouštím a hned se to dozvím. Mám si přesunu těch 10 oken, které historicky otevřem. Zatím to vypadá divně, ale já furt věřím, že to je letadlovka. Už to vypadá jako letadlovka a musím si trošku hnout s obrazem, protože teď už je to opravdu nalevo. Ale není to ta hra, kterou jsem myslel. Každopádně letadlovka to je. Tak o to bude zajímavější. Ještě si posunu teda ten obraz, takže si ho tady musím odemknout. Šoupnu někam. Zarovnává se mi. Jo, tohle prostředek. Tak já to dám na prostředek přesně. A pak ještě posunu sebe. Poblíž, tak. By mohlo stačit ještě kousek. Asi 3, 4, 5, 6 pixelů. Tak, teď je to přesně. A jdu na to, takže tuhle tu hru neznám, ačkoliv teda ji asi znám. A nevím o tom zatím. Ačko nebo Bčko, počkat. Zvuky. Máme takhle. Uvidíme, co to bude dělat. Máčni Ačko, abych měl lasery a něco. A nebo dozadu něco a formace. Jo, tohle to, aha. Takže já chci Ačko. Bude takhle. Nic to nedělá. No to je při hře. Aha, no, tak to, na to bych přišel. Možná na to přijdu teda. Takže. Esko. Já. Já jsem zkoušel, co to dělá. To druhý tlačítko, ono nic nedělalo. Tak mě to zmátlo, až jsem se nechal zabít. No to druhý nic nedělá. Dobře, nebudu to tady teďka testovat. Nejdřív to dohraju a pak zjistím, co se dělá čím. Pečko, to vypadá nějakou bombu. Ne, aha. Střílí do stran. No tak tuhle tu hru si teda vůbec nepamatuju, že bych ji ani nikdy hrál. Přitom v ní mám rekord. Co to tu tlačítko? Teďka už by mohlo něco dělat, ne? Změnit tu formaci, jo. Změnilo, že jsou vepředu, ale takhle, jsou vzadu. A do prostředu už nejdou dát, jo. Tak mě to vyhovuje takhle vepředu. Ne, jak to se vrátili? F-ko. Tady bych držel, tak to nebude střílet. No, tak zatím, jo, ono se to za chvíli, po čase, až se unavějí, ty koule vepředu, tak se vrátí do prostřed a já tam musím poslat znova. No tak zatím je to furt stejný, dokola a jednoduchý. Což asi brzo přestane. Mám takový pocit. No, ani nemusím mít ten pocit, já můžu klidně říct, že to vím. Ačkoliv vůbec nevím, co tady teďka přijde. To barevný pozadí mě tam tak trošku jako znepřehledňuje ten přehled, co mám ve hře. Tak trošku bojím, že tam odsaď někdo vyskočí, tam nějaký elko, laser, to chci. To vypadá na bose. A je to chcíplo. To mají ty boční teda, ten laser. Esko? No, dobrý. Další esko už asi nechci, jestli tam bude. Protože už jsem docela dost rychlej a víc esek, než je člověk schopný uřídit, není dobrý. A je, začnou chodit zezadu, to není dobrý. Je, se koukám dozadu a nekoukám dopředu a malem jsem najel do zdi. Zase alko, laser, a to bude furt stejný laser, to se nezvětšuje. Je. A že by byl nějak extra účinný, to se taky úplně říct nedá. No tak, ta formace je tady kvůli tomu, abych střelil dozadu, to ne. V letadlovkách, jak něco chodí zezadu, to je úplně to nejhorší, co může být. Já si to nemusím brát, že jo? Tady zbytečně riskuju. Docela pomáhají ty boční věci. Si můžu poslat dopředu a zajet s nima i do toho nepřítele. Ono to vokuchá trošku. A je, tohle vypadá na bose.
radši na stranu. To pošlu dopředu, třeba to schytá nějaký střely, které nevylezou už potom na mě. A jsem měl jít asi nahoru, aha. To jsem nevěděl, že on půjde spodem, že to bude takováhle taktika. Aha, takže teďka to nemění formaci, teď to mění jenom směr. To, že to mám nějaký slabý. Seberu něco dalšího. Sakra, on je dost... Co je? Jsem vůbec neviděl, co mě zabilo. To je právě kvůli tomu pozadí. Kdyby bylo takhle krásně černý, tak by to bylo mnohem lepší. No tohle už je nepřehledný. 1000 bodů, no to je jako dobrý, ale... Ještě na takovým pozadí barevným, když mi tady hážou takovýhle růžový střely. To je špatný. Druhý laser, tak teď už je větší. Ale já furt nemůžu ty... No, teď jsem to viděl, tedy jak mi to pustil do hlavy. Takže zbraně se zvětšujou, ale ta formace, ta se to musím sebrat něco jiného, abych mohl dělat ty formace. A se tady nebudu podepisovat, přece kolik jsem nahrál. 63, kolik mám rekord, schválně se podíváme, jenom tak pro srovnání. 184 tisíc. A zatím mi to pořád vůbec nic neříká ta hra. Jako kdybych ji nikdy nehrál. A z jakého roku tam mám rekord, to tady nevidím, to bych se musel podívat na web. To bude tak 10 let, bych řekl. Si nepamatuju ani, co jsem hrál před 10 lety. Zmáčkni Ačko, ale teď Ačkem střílím. Divný. Tak, asi je to normální, jako mačkej Ačka, aby si střílel a zabije mě první nepřítel, nebo to byl druhý, to by byl rozdíl. A mačkej druhý, aby si měnil formaci, pokud můžeš, takže... No, takže tohle byl asi můj nejlepší pokus, že jsem to hrál poprvé a teďka už se nedostanu ani nikam. A byl, je to teda docela dlouhý level. No, takže... Ne! Takže já se tady dívám, co se děje. On otáčí ty koule. No, střílí to trošku dozadu. No, ale teďka už můžu střílet krásně. Tohle už se mi líbí. No. Tohle už je v pohodě. Akorát by se mi to nemuselo vracet. Mohlo by to zůstat normálně tam, kde to mám teďka navolený. Na věky. Takže on se mi to takhle vrátí. No. Tak jako ze začátku je ta hra docela lehká. Nevidím ty nepřátelské střely, protože jsou růžový na taky růžovým pozadí skoro. Tam růžové věci. Plnobarevný pozadí, to není dobrý. I když někdy nevadí, no, záleží jak jsou udělaný ty střely nepřátelské. Tady jsou udělaný dost tak neviditelně. Bčko, pořád nevím, co si to beru. Mám takový pocit, že si vemu zbraň, pak si vemu druhou zbraň a pak, když si beru už další, tak už to nic nedělá. No, a teďka už jsem měl velký zbraně, takže jsem si vzal jeden laser a ten už je upgradelej a víc už to nejde. A tohle. Tohle bylo to vysouvání těch bočních věcí. Tady začnou ty zadovky, které jezdí i přes to prostředí. Což je taky docela divnost. Sakra, zapte je všechny. A laser, a on, si ho nevemu, ten byl už úplně moc nízko, já nemůžu úplně dolů. Byl mimo můj dosah. Tohle nebylo chytrý. Pryč. Já jsem tušil, že vystřelí, tak jsem s tím trochu počítal, takže mě to nezabilo, což ale neznamená, že se stane vždycky, když s tím počítám.
Většinou i když s tím počítám, tak mě to stejně zabije. Co to je? Ježíš boss. Já nemůžu vysouvat. Mě to zakázali, jak to. Teďka bych měl lídera nahoru, podle mě. Ježíš, on na mě střílí něco jiného. Ale on vylejzá jenom z téhle ulity, já půjdu asi dolů. No, tamhle do toho mozolu dole jsem ho měl zabít, teď nevím. Co když zůstanu tady takhle? Dobře, tak jsem. A on bude asi hodný, já se tady zbytečně moc bojím. A je tu hej, úplně jednoduchý. Hmyzí stage dokončena. Nějaký nezničitelný asteroidy bohatý na minerály. Ml, co je to ml? Mysileci. Já jsem si to myslel, no ty to zrovna úplně nechci. Tady budou lítat do strán a nic netrefěj. Ježíš, já mám jako normální fusátko teď. To jsem si neměl brát, ale tak musel jsem to vyzkoušet. Nejdu zničit tady ty vody, což asi nebudou vody. Co to je ze zadu útok? Podvod. Zase ten podvod. Zadní útok. Takže mám úplný nic. Tak teď mi to půjde, no. Já jsem si to zkazil tím, že jsem si vzal ty naváděčky. Vylítali dopředu, aby to ještě šlo, ale... No, teďka si vemu taky, protože nic jiného tady nebylo. Vázet dozadu nebo dopředu, ale ono to tam stejně nedoletí ani. Kam lítají? Proč lítají dolů dopředu? Sakra, máte lítat dopředu. No, teď mě ožehnul plamenomet z asteroidu zase. To nechápu, ty naváděčky. Nepřátelé jsou vepředu a oni lítají dozadu. Já vystřelím dopředu a oni lítají dozadu. Nevím, co to má znamenat. Teď lítají dozadu. A když to otočím, tak lítají dopředu a míří dozadu. Co to je? Takže mám mít otočený dozadu, jo, abych lít. Jenže tady v té úzké chodbě asi těžko. Nevím teda, proč tady mi dali ty naváděčky, když jsou tady úplně k prdu. A nebo je neumím používat jenom. Takže zkusím to znova a když se tam dostanu, tak si nechci se připojit. Tak si je nevemu. Což bude asi taky těžký, protože je tam málo místa. To se pak třeba nedá vyhnout. Tak jdeme tady na ty hmyzy. No, to bylo pěkný, jsem si brát neměl, protože teď jsem tady nechal všechny tyhle ty nepřátelé, kteří se tady rozstavujou. To nic nedělají na boku? Vypadá to, že ne? Jsou tam jenom na okrasu. A nebo na těžší obtížnost, když se nastaví možná, tak pak začnou teprve něco dělat. To je taky možný. Proč jsem nezůstal vpravo? Jsem tam hezky riskoval, tohle nebudu zabíjet takhle spodně. Jsem nemusel otáčet. F-ko. 3 F-ka mám. Jo, takhle. Ono mi to pozicování těch zbraní ubírá ty F-ka. To jsem si všiml až teď. No jo. Už mám jenom jedno. A potom se stane co? Potom si vemu další. Tak to je v pohodě. Já jsem to používal jako blázen a stejně mi to nedošlo, i když mě by to muselo dojít, že jo? Když já to takhle vyhážu. Ne. Ono to prostě trvá nějaký čas, je to použitý a když to použiju rychle dvakrát za sebou, tak to neznamená, že se vyplejí tvoje dvě F-ka, ale jenom jedno furt. Tady je laser, nevím, jestli si ho mám teda brát. Si asi vemu, ten není úplně špatný, i když tohle to se mi zdálo, že bylo skoro lepší, ty bomby do stran. A kdo ví, no.
to teda dost nepřehledný. Za všechno může to pozadí. Hezky jsem to objel, to zase se musí uznat. Že objíždět věci, které chci sebrat, to umím opravdu dobře. A teďka musím koukat dozadu a dopředu a všude. To není úplně nejlepší nápad. Jsem myslel, že tam je přítel, on je to přítel. Víte mi bose, já už se na ně těším. Sakra. Je nejhorší, když ten bonus je zabíjecí, že kdybych do něj naboural, tak mě to zabije. A ještě jede ze zadu. No, teď musím koukat dozadu, kam střílím. Dopředu, kam jedu. A jestli tam něco neletí. No, už je tady osík. Vezmeme si F-ko, posuneme to dopředu trošku. Já jsem se zabil o tu rouru. Jsem ho chtěl zabít tím, že tam nastrčím tu boční raketu do toho jeho mozolu. No, a pak jsem naboural do zdi. To nebyla úspěšná věc. Ten mě zastřelí teď, ne? Já ani nedušánu, protože jsem si je natáhl děla. A proč lítají tyhle bonusy ze zadu? Aby mě zabili, já to vím, no, já se na to nemusím ptát. Ale já je můžu taky zabít takhle skrz zeď, takže je to dobrý. Co když je nebudu zabít takhle pozadu, ale normálně popředu, necháme dopředu dojet a je to. Taky to jde. Tak a teď já budu v klidu dole a nebudu nic řešit. Sice mám nějaký menší střely, F-ko ke mně dojede. A sakra, jsem měl jít nahoru. Cože? Celý level je 10x těžší než boss? Zajímavý. Tak teď nebrat si ty naváděčky. Vysunu to dopředu. Něco mě tady leze. Nebrat si to. Málem jsem to sežral. Mám naučeno, že chci všechno žrát. Se něco vyleze zezadu, nějaký nepřítel, že jo? Leze přítel, ale v této situaci je to taky nepřítel. Já si to chci vzít. Pryč od těch smetáků, ježiš, oni jsou na obou stranách. Les. No, tady je klid. Ne, tamhle další smeták. Jsou všude. A to nebude plamenomet, to bude nějaká pára. Nějaký vodní sopky. Zase rakety. Proč mi to tady nabízej? Asi s tím mám nějak bojovat a já to neumím. Každopádně bez toho jsem se dostal dál. No a co teď budu dělat tady s tím flusátkem? No, oni si sem dají rakety. No něco to dělá, jenže největší problém je v tom, přežil, jsem nečekal teda. Že ono to tam nedolítne, jak je to široký. Tam nejdu. Ježkovy zraky, takhle trapně. Jak měl pořádný střely, jak mě to vůbec neohrozí. Doufám, že jdu od nějakého stejného bodu, ne? Nejdu. Jiná zbraň tady neexistuje. Ale asi jdu od stejného, no jasně. Hrozně rychle ty plamenomety nebo vodomety, páromety foukají. Dávají tam hrozně malou mezírku na to, abych to prolít. A tudy nepůjdu. Teď jsem to udělal blbě, ale přežil jsem to. Žiju, jsem asi dál, nevím to, myslím si to. Co je tohle za oko? Ono je tady víc. Ono jsou zničený. Radši je nenechat rozkoukat. To dopadne špatně. Ale mohli byste mi dát nějakou jinou zbraň? Nechci. No aspoň větší rakety, ale já je nechci. Tenhle se asi rozkouká. Nerozkoukal. Jestli vůbec se má k něčemu rozkoukat. Už je tam zase to šílený pozadí.
který mě tady bude rušit ve všem. Sice je hezký, že je takhle propracovaný, ale přehlednost nula. Ona odhodnila moje raketa nějak ze zaobrazu. Dejte mi něco jiného, no B, aspoň B a F. No, konečně něco. Vysunu to dopředu. A teďka mám z předku snad klid trošku. Ale Cčko to neznám. Co to je? No tam to bylo lepší, ty bomby. Aspoň se mi to tak zdálo, ale tohle taky není úplně neúčinný. No to jsem viděl, že do mě střelí. To bylo trapný, taková škoda tohleto. Nesmím lítat moc dopředu, protože tady oni vylítávají takhle blbě. A já potom netrefím, když jsem moc vepředu. No jo, oni se rodí. Oni se z toho rodí tyhle parchanti. Lepší je zničit, než se vyrodí. Tak, teď jsem zničil to, co přilítli. Tamhle toho jsem nestih nalevo. Ale nevadí. Takže nemám vytahovací teďka. To bude boss. Můžu jenom otočit. Co má utrhnout asi. Mám ho ustřelit. Není dobrý, není dobrý. Měl jsem víc zatočit. To se mi ale líbí. Ty bosové. Takhle trapně to zkazit. Tam samý svoje chyby jsem viděl. No tohle rozhodně ale nedohraju. Na jeden kredit. A ještě bych to mohl dát, pak bych se mohl připojit a dohrát to. Ale ještě bych to zkusil. Teďka zase zapomenu v druhém levelu, že si nemám brát ty rakety a vemu si je. To je mi naprosto jasný. Je to hned ten power-up na začátku. Ne, nechte mě. Já nechci tentokrát umřít v prvním, hned na začátku, ani nikde jinde. Tak, bombičky. Potřebuji vysosávák nahoru, to je F-ko. Umožní tady vyslat ty pomocníky dopředu, který to tam potom krásně všechno zkosejí. Power up zezadu, B. To jsou tyhle bomby, co mám, takže teďka už jsou vylepšený. Už jich střílej víc. F-ko, vysazovák dopředu. Bčko bomby, ty už se mi nezvětšej asi. Tady vím, že to můžu pořád vysazovat dopředu, že tady je dost těch efekt. Takže mi nedojdou, můžu mít vysazeno. F-ko. Vysadíme, tak. Teď začne něco zezadu. Nebo to bude až, když budu mít laser? Uvidíme. Nebudu předbíhat. Laser, aha. No, takže to bude až teď. Je vždycky jakovýhle ten polobos sem vleze. Vlez i minule, tam dál. Nechá si sesmažit, anebo uteče. Teď pojedou zezadu. To je jenom F-ko. Čekal jsem to horší teda. Já nebudu to otáčet na ně, já si to takhle objedu. V klidu je zabiju. Nebudu přistupovat na jejich hru. Oni se moc nebrání, takže se jich nemusím moc bát, doufám teda. Jich bylo nějak moc a nějak pomalu chcípli, že jsem do nich málem najel.
Ačka, Lka. A ten toho jsem nestihl, ten už bude střílet, ještě po druhý. Radši už se k němu nebudu vracet. Teď mě tady tenhle bonus pěkně vyděsil. Zase tam něco otravuje dole. Laser mi nepřipadá úplně jako hodně účinný. Možná se pletu, ale... Tak, teď já tady naklepu do toho voka. Bylo moc chytrý. Já jsem ještě stihnul chcípnout. Co se stane teď? Oni mě pošlou znova na bose, jo. To si děláte srandu. No tak to je teda pěkný podvod. No já jsem říkal, že to bude jenom horší. Tady jsem přece u toho bosse takhle trapně neumřel ani poprvý. Nevím, jsem umřel jinak trapně, no tak... No je to asi jedno. A teďka už jsem tam neměl umřet nikdy. A teď chcípne jak nic. Jsem nějak se otrefoval blbě, nebo já nevím. Jsem se na to asi spolek, že bouchne, musím se něco vymluvit. Nebo nebouchnul a místo toho mě zabil. Tak, teď tady bude ten bonus, který nechci. Já vím, že tady je. A nechci ho. To neznamená, že si ho nevemu. Ale znamená to, že ho nechci. Teď už bych si ho nemusel vzít. Vysunu FK. Ježiš, tady ty plameny. Nemám rád. Hlavně protože musím koukat všude okolo. Kdyby třeba všichni ostatní dali pokoj a měl jsem to jenom proletět, tak v pohodě. Ale když mám ještě koukat, kde co lítá a kde mě co ještě chce zabít nějakou střelou, tak to není úplně nejpohodlnější věc. Tady zase power up. Pak tam bude takový ten trikový plamen. To je tady. No, že já to... On nejede až do konce. Já to tam můžu prosvištět, když je natažený. No, tenhle jsem třeba vůbec neviděl. Naštěstí jsem nebyl v něm. Jak by bylo po mně. Ty budou střílet. Musím být někde v prostředku, abych tady náhodou do něčeho nevlít. Jo, a už jsou tady ty rodičky. Zakuklenci a teď budou jezdit ze stran, ty parchanti, takže já budu dole. A to do mě zase najede ten bonus. A zabije mě. Sakra, v takovém blbým místě to je teďka. Tak on se narodí a hned vypálí. Já se neměl kam uhnout. Zleva rakety, zprava on, zprava zeď a on se rodí. Tak co tady s tím mám dělat? Co s tím mám dělat? Musím ho sejmout okamžitě. Že pak zase nesejmu tamhle toho rodícího se. Co, aspoň ty rakety, když už nic jiného. Tak předtím jsem byl v prostředku, to mě tam otravovali, ty co lítali z boku, ale aspoň jsem žil. No, tady ty. Jsem to chtěl udělat chytřejš a takhle to dopadlo. No, to nejsou ani naváděčky ke všemu. Jsou to obyčejný trapný rakety. Nebo jsou to naváděčky? To vypadá, že nejsou, ne? Jaj. No tak teď už to mám vyřešený. Nemusím řešit naváděčky, když už je nemám. Jestli jsou to, nebo nejsou. Tohle je mnohem lepší. Možná si tohle nechám od začátku. Zase polobos, nebo co to je, Cčko. Jo, to jsou tyhle ty ufounský talíře.
Vlaky docela dobrý, akorát, že jsou takový roztahaný, ale nakonec v pohodě. A radši nepůjdu moc nahoru, kdy tady jezdili ze strana, no přesně tyhle. Schytali to od talířů pěkně. Ježiš, já jsem je chtěl vytáhnout dopředu a ono se to nevytahuje, protože nemám FK, tak se to jenom otáčí. Takže tohle rozsekám. No a pak ono to pojede na mě asi, že jo. No, jede to na mě, jsem mu zničil to oko. Takže tohle můžu otočit. Zničím mu ten bobek. No a teďka musím zničit jeho. Ale on nestřílí. On tam jenom posílal ty noh sledy. Jsem měl štěstí, že ten noh sled do mě nenaboural, když jsem jel okolo. No tak přesto, že jsem tam úplně trapně umřel, tak jsem se dostal dál. A teďka bych chtěl ty bombičky zase, ty byly v pohodě. Tohle to je takový moc široký a nebo aspoň ten vytahovák bych potřeboval. Cčko to mám, ale mohlo by se to zvětšit. Fko, vytahovák. A jo, on se to opravdu zvětšilo, mám větší ty talíře. Teď se tady vyjíždí zničit. Tak zase je to nepřehledný to. Já už myslel, že nebude střílet, když už je dole. Tak teď jsem v háji. Vidíme, jakou budu mít šanci tady s tím flusátkem. No, to vypadá, že je to úplně stejně účinný jako cokoliv jinýho. Vytahovák. Něco sbírat. Tenhle mě zabil. Ten nějaký tvrdý, nešel vůbec ničit. Nejel pozadu nebo co, nějaký ten. Štít tam měl nebo co? Co se to dělo? Jak to, že vůbec nešel ničit? Bombičky. No. Jsem na svým, tady zase laser. Chci ten laser? No, asi nechci. Tady s tím jsem docela spokojený. A jenom docela teda. Mohlo by to být lepší. Asi jsem si to měl vzít. No, vidím ho, že je za mnou dole. To všechno pokosím, tohle něco novýho. Co to je? Zase to nejde ničit. Už je to mrtvý. No jo, on byl otočený, ten parchant. On jde zabíjet jenom do toho červeného, ten tank. A on jel pozadu. Proto jsem ho nemohl zabít. Mám životu. Tady odsaď se už asi připojím, protože tady už by to stálo dost úsilí, abych se tady posunul dál. Nevím, jestli jsem takovýho úsilí schopný, asi ne, jak tak koukám. Rychlost. Kdybych ji neměl, tak jsem žil. Tak já se jdu připojovat. Hele, já jsem nahrál vyšší skóre, než mám na Rotax máme. Že bych si to zahrál i na rekord potom někdy. Bych se mohl překonat. 197 tisíc. Tak se připojíme. Nevím teda, co tady dokážu tady bez těch zbraní. Myslím, že toho moc asi nedokážu. Taky je jedna možnost, že to může být ta z her, která se po připojení už moc nedá. Protože člověk všechno ztratí. Ale jinak k čemu by tam bylo to připojování, že jo? Nějak to musí jít asi. Kor, když tady vždycky po připojení jsem vlastně zase od začátku toho levelu. Nebo ne úplně levelu, ale možná když se dostanu od toho checkpointu nějakého, možná když se dostanu kousek dál, tak pak a umřu, tak pak už jdu od toho kousku dál, ale nevím, já jsem byl docela daleko, že jo, já jsem zase furt tady, kde jsem. Aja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 j
No jak je mám zabít asi, když oni jsou tam takhle zakouslí? Můžu se jim smát těm nahoře, že můžou střílet maximálně do zdi, ale pak mi střílejí do zad a co já tady s tím, když nemám žádný zbraně? Můžu střílet vlastně dozadu, no to je taky pravda, ale do boku nemůžu tady. Bude zakouslej tady ten, tak jak ho mám zabít? Tady toho můžu zabít takhle dozadu. A tady ty vlastně taky. No, asi musím začít používat to otáčení zbraní dozadu. Ten parchant takhle usmažím. Tohle to asi neusmažím. Teďka mám ty FK, ty mi to celý rozhodili, tu moji taktiku. Já jsem chtěl jít původně doprava, ale tam bych se asi neprocpal, jsem usoudil. Ale možná bych se tam procpal. Můžu jít úplně do strany. Ukažte mi někde nějakou volnou stranu, já to tam otestuju. Tady třeba. Já bych se tam procpal, tak to jsem tam měl letět. Z toho otočím, zabiju ho. No, stejně mě málem sejmul. No to, co s tím? Připojit. Nikam jsem se nedostal na to připojení. Tak to nevím teda, co s tímhle. Tohle je těžší, než to hrát od začátku a mít tady zbraně. No je tady ještě jedna taktika, která by se dala využít. Kdyby se hrálo pro dva hráče. A ten druhej během toho, co já chcípnu, žil. A já se stihnu připojit k němu a pak by on teprve umřel. Tímhle způsobem bych se mohl dostat dál. Já je nebudu zabíjet dozadu, protože předtím jsem to nedělal a taky jsem to přežil. A přijde mi to takový přehlednější, když už nebezpečnější. A nemuseli byste střílet zase tak rychle, ne? No tohle bych... Ale tý jedný střele jsem se vyhnul. No tak tady mi zase to vysouvání vadí. Protože já chci střílet dopředu nebo dozadu. Jsem zvyklý, že když to otočím, takže střílím dozadu. No jenže pak si vemu F-ko. A to znamená, že nestřílím dozadu. Ale že to vysunu nejdřív dopředu. Ježíš, ono to minulo tu moji boční raketku a trefilo mě to do čumáku. Já tady nějak ztrácím naději. A zabiju se o bonus, no. To je přesně ono, o čem jsem mluvil. Zkusím moji první taktiku. Nebudu prostě nikam zatáčet s těma střelama dozadu. No tak je tohle to normální. Já už ani zdi neuhnu. Je ten bonus teď nahoře. Jo, takhle je to vymakaný. Vy chcete říct, že když já jsem dole, tak ten bonus přijede horem, jo? A když já jsem nahoře, tak bonus vyjede ze zadu. Aha. To je zajímavá věc. To jsem netušil, že to někdo takhle vymyslel. Já nesmím se toho tolik bát. Že to není zlá hra. V klidu až na tady ten obrácený tank. No tam byly bomby zrovna, ty jsem chtěl, tak teď jsem to vzal touhle zkratkou. Což není vůbec žádná zkratka. Je zase otočený tank. F-ko, něco vyjede. Je naprosto jasný, že nic nevyjelo, jak to. Když s tím počítám, tak tam nic nevyjede. Můžu prostřelit. Laser bych si mohl ještě vzít. Vypadá to, že by mi to nějak moc pomohlo. Oni posílají ty tanky v obráceně, to je podvod. Já ho trefil, on nechcíp. Už teď zase to koleno, nebo co to bylo. Bombičky, hurá. Vypadá to, že mi to k ničemu nebude. Já nabourám do toho bonusu, který si chci vzít, pane bože, jestli začínám zase tam, kde jsem byl. Vypadá to, že ne. Aleluja. Ať aspoň něco mám.
ta raketa je moc velká, prostředí moc velký a místa je málo. Proč to dělo? Proč já nestřílím? Co to je? Úplně naprostá amatérská chyba je, že v letadlovce, když náhodou něco nechci sestřelit, tak přestanu střílet. Nebo nemusím sestřelit. To je úplně základní chyba. Střílet musím furt. I když tam nikdo není. Náhodou do toho někdo vletí a je po něm. Ale ne, já přestanu střílet. No. Teď jsem třeba vůbec na ten bonus nemířil a díky tomu, že jsem pořád střílel, tak on umřel. A nemusel jsem ho už řešit. No, tak tohle je blbý teda. Když já nemám zbraně, tak je to těžký. No, tady nějaký tohleto voko, který mi tady otravuje. Zase to voko. Mi tady způsobuje smrti. No, nech mě, voko, jdi pryč. Ono poslechlo. No, co jsem si vzal natahování, tak to nevzal. Jak to? Já myslel, že jsem si vzal natahování. Jsem si sakra vzal. Nevím, no to už nešlo proletět snad, když už jsem byl takhle moc vzadu. By do mě buď naboural, nebo bych udělal to, co jsem udělal. No tak teď zase budu tady 100 let. No tohle můžu prostřelit, nemůžu. Voko, blbý voko. Nejmenší nepřítel, co tam je. Celou dobu nic nedělá a až já vyjedu, tak mě zabije. Já myslím, že tohle to nedohraju, protože to bych mohl dohrát snadněji, když bych hrál vždycky od začátku na jeden kredit. Tohle to připojování je dost těžký. Já jsem to nestihl. Tady vyleze oko, zabije mě. Přicouvá tady tank. A druhý. A žiju. No, rychle jsem dostal. Tohle zabiju takhle. Bombičky, bombičky. To není dobré, to není dobré. Střílej docela rychle, parchanti. Voko mě tam chtělo nachytat. Já už čekal nějakýho bose. Jsem se radoval, že se nade mnou smilovali a dali mi tam bose. Ta Enterprise blbá, když ji tam nechám dlouho, tak se takhle rozprskne a zabije mě. A jsem dál, hurá. Otočený tank, no ten nemám šanci ho zničit, když jsem takhle otočený. To asi nebyl dobrý nápad, jo, dobrý. Naštěstí vykukoval, tohle není dobrý nápad. Otočený tank proti mě. Hele, Enterprise tam musím nechat. Se rozprskne, zabije mě. Ne, zabije mě bonus, jasně. Si nemůže letět někam do háje, kde je místo. Musí ke mně. Zase přestávám střílet. Nikdy nepřestávat střílet. Protože mě nezabil, tak mě zabil tenhle, no. Jsem se tak divil, že ještě žiju, že ten tank po mně po druhý nevystřelil. Jsem kolem něj letěl zrovna v době, kdy on má ve zvyku střílet. Ale možná je to udělané tak, že když jsem u někoho blízko, tak on nestřílí. To se dělalo u těch novějších her. To bych mohl vyzkoušet. Třeba tady u toho tanku, když budu tady. Ne, tak to byla náhoda. A nebo se to taky dělá, když byl už dole u obrazu, když je ten nepřítel, tak taky už nestřílí. Ale to zkoušet nebudu, protože už tomu nevěřím. Sakra, o milimetr vedle musím být, tak. Aspoň, že nemůžou oni střílet přes to. Přes to prostředí. Aspoň tohle je ještě normální. Ono ho to nezabilo. Tady to zabije mě, no, ze všech stran. Přímo do mě. Neměl jsem kam uhnout.
trefit. Tenhle si vystřelí, zabije mě, protože jak jsem na špatném místě a on vystřelí někam, kam nemám. Nemá. Tak už nemám šanci, protože tam není místo proletět. Zabít ho nemůžu, když couvá. A proletět tam nemůžu, když tam střelí střelu. Proto on musí střelit dolů, abych tam mohl proletět. A když se náhodou někde zamotám trošku, třeba teď musí střelit doleva, nebo no ne tam, no to je přesně ono. Jak to, že nestřelil, když jsem, já jsem jel doleva a hned doprava, protože jsem čekal, až budu vlevo, že on vystřelí a pak půjdu doprava. On nevystřelil, on střelil, až když jsem se vrátil. Dobře, budu tam čekat tak dlouho, dokud nevystřelí. Tak. Čekám, dobrý, teď jdu. Co tady děje? Tady se dějou nějaký věci. No, tam není místo. To mi chcete říct, že se k tomu třetímu bossovi nedostanu, nebo co? Aspoň by tady měla být regulovaná rychlost těch nepřátelských střel, když mám úplně flusátko. Protože si vystřelil sem, když si měl čekat, až budu vlevo. Enterprise je mrtvá. Ty budeš střílet, tebe se bojím. Tady radši rychle proletím, protože tady bylo něco zlýho. Se tady na mě potom spikly všechny střely. Boko. Blbej tank, hodnej tank zepředu jde zničit, musím k němu. Jsem u bose. A nemám vytahovák. Vlastně tanky mi sem pošlete, tyhle ty blbý. Game over. Tak já myslím, že jsem skončil. Ještě Enterprise tam pošlou jako na pomoc. Protože teďka už budu chodit furt odsáď. K tomu bossovi to je o ničem. Schválně, jestli se tam dostanu teďka hned na poprvý. Podle mě ne, protože to je taková polohalus. Vystřel si. Tak si to nemá náhodou vliv na to. Střílím, že by nestřílel, ale teď jsem nestřílel, ale on střílel stejně ten tank. No, to nemá smysl se připojovat tady. Ještě to teda zkusím, ale to je mnohem zábavnější rád od začátku. Zase jsem nestřílel. Ušel mi bonus, ale to nevadí. Já se pro něj vrátím, tak. Co to je za nesmysl, že mi tam pošlou auta, který nejdou zastřelit ze předu? Ještě do takovýhle prostředí, no. Musím být na milimetru přesně, abych ho mohl trefit. Ještě v takovém prostředí, kde není žádný místo, abych ho pořádně objel a sejmul ze zadu. Od začátku si to dám, protože to je zábavnější. Teď už zase nevím, co tady bude. Hemizáci. Tady nesmím vynechat, nesmím si to teďka brát, protože bych tady minul tuhle tu řadu a to by mě zabila. Teďka rychlost, teďka bombičky. Takový míru milovnej level tohleto. Potom když člověk umře, tak už se to v tom pokračuje dost blbě, teda. Já jsem si tady střílel jen tak, jak jsem chtěl do stran a nekoukám, co tam lítá, když jsem je tam nechal dlouho, tak oni se naštvou a začnou střílet. Vykašlu se na ty fousy tady na stranách a budu zabíjet prostě to, co zabíjí mě. Čas. Tak mám vytahování, tak se můžu vytahovat.
možná trefím všechno, nemusím se nikam hýbat, nahoru dolů. Jede tady bonus, chce mě zabít. Teď jsem si rozhodil vejšku, nevím, kde jsem přesně byl. Nemusím se hýbat. Tady je to prostě jednoduchý. Sice jsem už umřel, ale stačí rád jednou rukou, nemusím se vůbec hýbat. Nemusí Bčko, i když k ničemu. Nemusí Fko, to se mi ještě hodí. Tady už bych se trošku hýbat mohl. Laser, ten se psi, no, nevím, jestli jsem si ho měl brát. Se na toho bose je asi účinnej. Nevím, co by s ním udělali bombičky. Tahovák v podobě FK. Ty budou taky střílet nebo co, když se tam takhle plížej? Nevím. Moc to zkoušet nechci. Ale asi by tam nechodili jen tak. Docela výdržný teda bych řekl, na to, že jsou takový nenápadný. Tady můžu brát všechny bonusy. Možná je můžu brát i potom, ty rakety. Když mě tam dávají, tak asi jsou dobrý na ten level, ale já to teda v tom nevidím. No i když tady, kdybych umřel, teďka tady, jak jsem dál, tak asi taky bez těch pomocných střílen bych to nedal. Tak se předveď bose. Bosy. Tu je. Co mě netrfil do toho mozolu, ne? Teďka. No, tak tohle bylo jednoduchý, příjemný. Druhý level už je oprus. Asi se má udělat nějak s těma raketama, nevím teda jak. A třetí level je peklo. Hlavně teda, když člověk umře. Ono možná, když se to naučí člověk a neumře právě, díky tomu, že má všechny ty bonusy, tak pak je to třeba jednoduchý i potom. Jsem věděl, že mě to chce ožehnout. Naštěstí to mělo nějaký zpoždění. Co se tady děje? Tady byl někde ten trikovací ten průlet, ne? To ještě nejsem. Tady. No, teď jsem to prolít úplně normálně. Jsem nějaký moc rychlej. Ale tady se to vyplatí. Plamínek, tak. No, tady budou zakuklenci za chvíli. Ještě tyhle ty vrtulníky, nebo co to je? Jo, nemám rád, když se rozložej. Nebudu jezdit. Tak, za kuklenci. Je potřebuji ty bomby, nebo jsem to měl něco do stran. Tady asi to seberu. Ježíš, to jsem nechtěl. No prčic, já myslel, že to budou ty bombičky. Zbraňky teda střílí dozadu, střílí dopředu. Naváděcí to není. A teď to bylo naváděcí, tak já nevím, co to dělá. No je to naváděcí, tak jak se tomu zachce? Bombičky. No, hurá. Jsem spokojený. Tak, krásně.
vlastně to sejmulo toho, kdo chtěl vylíst z boku, zase, tak, tak se mi to líbí. Ale si nechám navždy. Jo, počkat, tady jsou vlastně ty talíře takový. Nevím, tak si je vemu. Nevím, jestli jsem dělal dobře, jsem se tak dlouho rozhodoval, až jsem si je vzal. Asi jsem udělal dobře, no. Jsou sice takový široký, ale zase to nejdou tak do boku, ale dobrý. No a teďka jsem zvědavý, jestli mě to tady ochrání. Tohle jsem zničil. Otoč to. Uf. Jsem nacpal tu střílnu přímo do něj. Co to je? Já jsem nemohl střílet už. Ale blikal jsem, takže mě asi nemohli zabít. Bone stage. Kompletní. Kostěná stage. A mně přijdou pořád ty bombičky jako nejlepší. Tohle je moc doširoka. Kam to střílel? Úplně někam jinam, kde jsem nebyl. To tak vyděsilo. Jsem do toho málem běl. Kosy vemu. No, můžu aspoň vystrčit trochu dopředu, takže to pokosí. No a tady ještě něco zahubí, tak se nemá cenu připojovat. Doufám, že mě nezahubí. No ježiši. Doufám, že mě nezahubí. Už nevím, co jsem chtěl říct. Jo, bonus, že mě nezahubí. Co se asi stane. Asi to vemu. Vidíme, jestli ty bombičky jsou opravdu dobrý. Teďka už mi to zase tolik nepřipadá. Vypadá, že tam to bylo lepší. Lidi tady docela pomalu. Ale furt žiju, celkem v pohodě, když tady mám oči na vrch hlavy. Asi tenhle bonus, který mě tady děsí ze všeho nejvíc. Víc než ty nepřátelé. Enterprise přišla. A už je po ní. Já jdu tudy. Uf, ještě že ta střela byla něčím zblokovaná, protože ta letěla takovým divným úhlem. Jsem si myslel, že to bude pro mě fatální. No. A přežívám tady celkem v pohodě. Protože mám tyhle ty zbraně. Nechci laser. Ten je jenom nahoru nebo dolů. Pokud mám zbraně, jak se to dá hrát. Takhle umřu. Konečná. V kosy vemu. Ježíš, já nabourám do zdi. Je tohle to normální. Je tím, že jsem byl tak rychlej. Jsem si neměl brát tu rychlost. Já jsem si bral všechno, co není zbraň, kterou nechci. A takhle to dopadlo. No. Jenom jednu rychlost jsem si měl brát, to esko. Vůbec tady nepočítal s tím, že nějaký eska tady jsou. Jestli mám nebo nemám brát. No, oko nebezpečný. Teďka mám tady ty lasery, s kterým to nemůžu pořádně zabít. Nemám vysazovák. Co tohle oko do mě nabourá? Ty nepřátelé vůbec nemají put sebezáchovy. Ale já hraju aspoň 200 000, tak se překonám ještě víc. Bude to k ničemu, protože ty na rekord nehraju. Ale vím, že mám tu šanci. Já. Půjdu dolů, ať oni čumějí dolů. No to ještě zrychlí to oko, když mě vidí blízko, se mi zdá. Teď bych se tomu nedivil. Esko, tak. A tuhle rychlost, tahle by mi úplně stačila. Žádnou vyšší nepotřebuju. Bombičky. Pryč odsaď. Já mám vysazování, ani to nepoužívám. Nevím od kdy. Enterprise je po ní, protože jsem jí odsadil vysazovákem. Přejel takhle. To je nejlepší zabíjení. Prostě do toho nacpat tu vysazenou střílnu a je postaráno o všechno. On po mně jde, můj kámo. Mě přejela Enterprise.
Dobře. Taky super. A jsem v té poslední části před bosem. Nemám žádný zbraně, takže jako když jsem se připojoval. Jsem se dostal do stejného místa. Proč ne? Tak to je konec. Tady jsem se dostal k bossovi jenom jednou po půl hodině. No tady to přesně vidět. Hraju od začátku a dostanu se až sem. Zhebnu. Tady je zásadní chyba, že oni střílejí buď moc rychle, anebo pořád stejně rychle. Nehledě na to, jaký já mám zbraně. No, zatímco já jsem pomalej a nemám žádný zbraně, tak oni si tam svištějí a je jich tam stejný počet, střílejí stejně rychle, což je to nejhorší. A docela rychle. Já se tomu těžko vyhejbám. No, takže tohle dokonce neuvidíme ani s přihazováním, protože se nedá. 220 tisíc. Podívám se, kam bych se dostal v žebříčku. Jsem na 20. místě, 220 tisíc. Bych se dostal na 9. To jde? To je dobrý skok. No tak to je asi všechno. Jsem to hrál hodinu. Zase mi to nepřišlo ani. Tak zajímavá střílečka to je. Má to takovou pohádkovější grafiku. Nebo já nevím, jak bych to řekl. Což je fajn. Několik power-upů to tam má taky. Trošku mě tady mátlo tohleto vysazování těch střílen. Který je super, ale blbý je, že když já to nemám a mám jenom ty střílny, tak to vysazování se neděje a jenom se otáčí ta střelba nahoru nebo dolů. Což je trošku jiná funkce, než když mám potom to vysazování a ono to vysazuje nahoru nebo vysazuje dolů. Protože to vypadá, že je to sice to samý, akorát, že jsou trošku prostě vejš nebo níž, ale trošku to mění tu hratelnost, protože já když si střílet dozadu a počítám s tím vysazováním, když ho mám furt a pak ho jednou nemám, tak najednou to dělá trošku něco jiného, než jsem vlastně chtěl. Ale to by nebyl ten největší problém. Ten největší problém tady v tom je, že jak jsem říkal, když tady člověk umře, ztratí všechny zbraně, tak pak už je strašně těžký se dostat dál a zase se vrátit do života. Jinak tam trošku přichází taky to pozadí. Kdyby tam bylo takovýhle jednoduchý, jako je teďka, tak je to úplně super. Nebo nějaký stmavený, ale tam dál, jak jsou ty plnobarevný pozadí, tak to hrozně znepřehledňuje celou hru. Můžu si tady brát sice nějaký power-upy, to je super, několik různých zbraní. Můžu je dokonce brát v opakovaně, že se potom zvětší. Myslím, že každá zbraň se zvětší jednou. Ale nechápu teda, proč v druhém levelu dostanu ty rakety. Furt mě tam cpou v celém levelu. Až ke konci mi, myslím, dají něco jiného, ty koule. Když ty rakety jsou teda nějak divně naváděcí, asi ne hned, vystřelím je a chvíli letí, až potom začnou být naváděcí, podle mě. Jenže ten level je tak strašně, on je takový jako velký, zase velká grafika, takže je tam málo místa. A ty rakety většinou ještě se střílejí takovým divným způsobem. Do strany, nebo dolů, nebo když já chci střílet nahoru, tak je vystřelím a oni zahnou dolů. Nebo nějak takovýhle úplně nesmysl. Takže vždycky letějí jako takovým obloučkem do boku a jak je tam málo místa, tak se většinou bouchnou o ten bok, o ty mantinely toho levelu. Takže nakonec to skoro vůbec nelítá. Tak nevím, proč mi to tam cpali ještě. Nakonec jsem to teda přestal brát a když jsem se tam dostal z prvního levelu, tak to bylo v pohodě, jsem měl jiný zbraně. No potom samozřejmě nepřátelé chodí zezadu. Sice ne moc, ale taky, a jelikož já si tady můžu otáčet ty zbraně, což je vždycky známka toho, když někde si můžete otočit zbraň dozadu, že tam budou chodit nepřátelé zezadu, ačkoliv jich moc nechodí a ty, co chodili, tak zatím teda myslím si, že nestříleli, ale jenom proto, že jsem asi včas zabil.
ale stejně to prostě narušuje tu hru. Člověk čeká, že všechno bude lítat vepředu a najednou něco vzadu, tak musím otočit střely nebo se nějak dostat za ně, což oboje narušuje tu hratelnost, že čekám to, co přiletí nahoře, teďka se musím starat o něco, co je dole, a teď ještě musím koukat, kam vlastně letím, jestli co po mně střílí, takže hrozně se to stěžuje. Nakonec tohle ale nebyl největší problém. Největší problém byl právě ta obtížnost po smrti, že se nesníží. Ona je buď furt stejná, no asi je furt stejná, no. Tady v tom prvním levu ty střely ještě lítají, no neřekl bych, že lítají zase tak pomalu. Většinou nebo často u dobrých stříleček to bývá tak, že když začnu hru, tak nepřátelé, buď je jich tam míň, anebo střílej míň, anebo střílej pomalejš. Nebo všechny tyhle kombinace dohromady. No, ale tady bohužel ne, tady střílej furt stejně, je jich tam stejně, no a v tom třetím levelu core, tam, když jezdí ty tanky pospátku, tak tam je ani bez těch bočních střílen nemám šanci sestřelit. To bych musel letět nějak na dně, otočit střílny a zabít je zezadu. Což je absolutně nemožný v té rychlosti. To už budou dávno za obrazem, kdybych to náhodou přežil. No, takže tohle to je potom člověk odsouzený ke smrti. Což je škoda. No, tady. Ty rakety. Ty střílny, když chci střílet nahoru rakety, tak musím mít střílny otočený dolů. Já si asi otočím nahoru, ale vizuálně jsou dolů. A střílí je to vlastně opačně, že se musí ty rakety vždycky otočit na ten směr, kam jsou navolený. Takže většinou do zdi. No takže tohle jsou asi největší nevýhody, co jsem na tom viděl, ale jinak je to pěkná hra. Škoda, že není tak pohodová, jako byl ten první level. Ty bossové jsou úplně v pohodě, líbily se mi. Za prvý nebyly těžký a za druhý byly jako kreativně udělaný. Hlavně ten druhý, třeba, že jsem mu tam musel nejdřív odstřelit ty pařáty, aby se odjel, začal tam hejbat. A pak ještě ty buňky na něm a pak teprve umřel. Takže to bylo paráda a netrvalo to půl hodiny a nebylo to složitý. No, za to ten level je mnohem složitější. Možná by to vyřešilo to, kdyby aspoň, když se připojím, tak jdu o tamtať, kde jsem umřel a nehodí mě to zase o kus zpátky. To by vyřešilo i všechny ty ostatní problémy s těma s tou rychlostí z těch střel a podobně, protože potom bych někde nějaký ten bonus sebral, nějaký lehčí pasáži a už bych to nějak doklepal. A zase se dostal na nějaký lepší zbraně a mohl pokračovat dál, ale tohle to nevím teda. A nebo ta dvouhra, no, že když hrajou ty dva hráči, tak jeden umře, ten druhý furt žije a neposune to teda, když se připojím, jako ten umřenej se připojím a pokračuju dál, že mě to neposune zpátky, tak tam by to šlo dohrát. Ale takhle v jednom těžko. No hele, vidíme něco, co jsme neviděli, nebo to ukazovalo až na začátku. Jo, to už jsem viděl. Ale je to taky nějaká část, kde jsem nebyl. Jsem v nějakých vnitřnostech, ne? No, pak si tam můžu brát ještě rychlost, což je častý ve hrách, jenže já jsem si bohužel v tom mojím posledním hlavním pokusu jsem se nekoukal, co to beru, já jsem jenom koukal, jako jestli chci ty zbraně, který chci. A pokud to bylo něco jiného a nebyly to zbraně, tak jsem bral všechno a bohužel mezi tím byly ty rychlosti, já jsem si vzal podle mě asi tak 3. Protože když si vemu, myslím, že 2, tak je to ještě akorát. Ale potom jsem byl už moc rychlej, no a pak jsem zajel do zdi a vybouch. Úplně trapně, no. A to znamenalo, že jsem se už nedostal ani k bossovi, měl jsem hodně životů, ale to je k ničemu. No. Takže to bude kandidát na hodnocení průměr. Je to teda škoda, je to taková jednoživotovka, no. Můžu si vydělat životů, kolik chci. Ale na to, a je mi to k ničemu, ale na to, že je to rok 1988, to je teda dobrý. To bych čekal něco mnohem horšího a ošklivějšího teda. Ta raketa by mohla být trošku menší a to prostředí by tam mohlo dát trošku víc místa k manévrování, protože kolikrát se mi stalo, že třeba ten tank vystřelil z jedné strany pod určitým úhlem a já už jsem neměl šanci.
Už jsem viděl, že nejde prostě. Přes něj se nedostanu. Doleva byla nějaká zeď a tím jediným směrem, kam jsem mohl jít, letěla ta střela. Tak buď jsem jí mohl jít naproti, anebo počkat, až mě zabije. A nebo tam vystřelili jednou v jednu chvíli tři, který letěli na mě. A taky jsem neměl šanci kam uhnout ani. Už jsem to viděl z dálky, že už to nejde. A to jenom díky tomu, že ta raketa je tak velká zbytečně, by mohla mít aspoň menší hitbox. A hlavně, že to prostředí je tak roztáhané, že tam nemůže člověk pořádně manévrovat. Případně by taky pomohlo, kdybych nevybouh, když nabourám do toho prostředí. To taky v nějakých střílečkách je. A je to fajn, protože aspoň tam nemusí člověk řešit milimetry a když někde udělá náhodou chybu a dotkne se prostředí a vybouchne, jak je to takový zbytečný, asi bych řekl. Takže tohle to vypínám. Vylosuju hru, kterou budu hrát příště. Nejdřív si na to posunu kameru. Odstraním tady tu Armed Formation. Myslel jsem teda, že to bude jiná hra. Tak ta jiná hra bude jindy. Takže Armed Formation odstraním. Vemu platformy. A jestli teďka vylosuju PC Engine nebo hrací automaty, tak už nevím. Z čeho budu hrát příště? Bude to platforma, která se jmenuje NES, aspoň něco takového. A bude sice horší grafika, ale za to horší hra. Takže vezmeme si NES. Tak. A hra to bude následující. Joe a Mac Caveman Ninja. To znám. To je takový pračlověk. Vypadá to hezky. Jsou tam velký, myslím, že je to ono. Protože těch pračlověků je víc. Je tam na pozadí vždycky jako obrovský dinosaur. Potom je tam, myslím, jako i nepřítel. Nebo že tam projde jenom taková noha. Jestli to nebylo v tom druhém pračlověkovi, který je i na PCčko, no nevím. Tak uvidíme. A případně náhradníky vylosujeme. A mám takový pocit, že ty náhradníky si tady losuju jenom tak pro srandu králíkům, protože se nikdy nepoužijou. Ale třeba u té Amigy se možná někdy použijou. I když asi, jo, určitě. Darkwing Duck. Tak to netuším. To je nějaká kačena zase. A nebo Skate, Snake, Rattle and Roll. Nějaký had. Tak to ne, taky netuším. Nějaký válející se had. Tady se můžete podívat na... A nebo tady se můžete podívat na... A můžete si tam pořídit a případně ovlivnit. No ale příště budeme hrát Joe and Mac Caveman Ninja. Jsou takový dva pračlověci, mám dojem. A nevím, proč jsou dva, když se hraje za jednoho, možná když se hraje dvouhra. Jestli to jde pro dva. Uvidíme, půjdeme do pravěku.